Velkoprodejna Makro na plzeňských dvorských polích nabízí své služby už po dlouhých 9 let. Protože hlavním motem Makra jsou především služby profesionálům, má ke svým klientům ryze individuální přístup. Často se našich zákazníků ptáme, co potřebují, a na základě toho způsobujeme nabídku ať už produktů či služeb. Můžou vám poradit, ví vlastně o tom hodně a proto mi to tady velmi moc vyhovuje. Firma rozhodně nehodlá usnout na vavřínech a významně rozšiřuje spektrum svých služeb. Jak bych zmínil Makro distribuci, ta spočívá v tom, že zákazníci si zavolají nebo pošlou objednávku e-mailem nebo faxem, my jim to zboží tady připravíme a zavezeme jim to přímo do jejich provozovny. Jistě je to dobrý, protože to šetří čas podnikatelům a vlastně když šetří čas, šetří peníze. Další specialitou plzeňského velkoobchodu je takzvané vivarium. Možné dlouhodobé přichovávání blahomorů, krabů a případně langus v vhodných podmínkách. V Makru se soustředili i na vzdělávací projekty pro své zákazníky podnikatele. Ti tak mají možnost se zdokonalit třeba v gastronomii, nebo jim odborníci poradí, jak si vylepšit vlastní prodejnu.